Marku, moc gratulujeme k dnešní výhře, vedete 3-1 v sérii. Včera jste byli hodně kritičtí k tomu, jak jste tady hráli, v čem dnes to bylo jiné? Tak děkuju za to, za gratulace, ale myslím si, že úplně jiný. Jak když nastoupil dneska úplně jiný tým a super, že jsme to urvali. Vyvarovali jsme se zbytečným faulům, jako jsme měli včera zbytečný fauly a proměnili jsme přesilovky. A prostě od Bouzího až po posledního hráče jsme podali úplně jiný výkon než včera. Bylo to třeba v koncentraci, řekněme, protože najednou od těch prvních minut jste dominovali, sice jste pak prohrávali, ale vy jste hráli v podstatě permanentně v jejich třetině. Jo, tak včera prostě po tom zápase jsme si řekli, že ten výkon, který jsme předvedli včera, prostě nemohl být takovej dneska, že prostě musíme hrát úplně jinak, jako jsme hráli první dva zápasy a jak jste viděli, že prostě když takhle budeme hrát, tak to prostě uděláme. Jak na vás zapůsobila ta situace z té 17. minuty, kdy Žukov tam píchnul do Matěje Berana a pak byl vyloučený do konce zápasu? Tak viděli jsme, že tam pak budeme mít 3 minuty přesilovku a snažit se ji využít a to se nám povedlo a šli jsme do vedení, jsme otáčeli ze stavu 1-0 a jsme to otočili na 1-2 před koncem první třetiny a to byl podle mě důležitý krok v tom zápase. Pak vlastně ještě jeden přesilovkový gól, takže to nakonec bylo hodně klíčové pro, jak říkáte, pro zbytek toho duelu. No, my jsme tam něco pozměnili, pleky. Já jsem se tam vyměnil s Adym a Ady to tam trefil výborně. Takže tohle bylo taky rozdíl, že jsme ty přesilovky si řekli jinak a povedlo se nám je využít. Bejt Bary, ten moment, ta přesilovka 5-minutová po Žukovově faulu rozhodující nejenom pro dnešní zápas, ale i pro celou sérii, protože většinou po takovém zákroku přichází disciplinární trest, což by znamenalo, že by Žukov teoreticky nechytal ani v Chomutově, tak jak to vidíš? Já upřímně nevím, jak tohle je, jestli po tom bodnutí toho hokejkou je nějaký trest, uvidíme, ale samozřejmě v tomto zápase si myslím, že to byla jakoby pro ně dost velká rána. My jsme rádi za to, že jsme ty přesilovky proměnili, nebo tuhle 5-minutovou a prostě super. Je to asi kliše, ale říká se, že ten poslední krok je nejtěžší, tak předpokládám, že úplně stejně tak to bude platit i v téhle baráži. Určitě, my musíme zase co nejrychleji zregenerovat a připravit se na ten podílný zápas. Je super, že to budeme hrát doma a prostě urvat to co nejdřív, protože aby jsme sem ještě jeli, to nikdo z nás nechce. Trochu se zdálo, že jste na tom fyzicky už lípí. No, jako včera podle mě hlava hrála úplně jinak než dneska. Mně přišlo od prvního střídání, že to nedohrávali tak jako včera, tak jestli se včera vydali tolik a dneska už jim ty síly chyběly, ale myslím si, že my už jsme oba dva týmy na stejný jako notě prostě s tou únavou, ale uvidíme, co bude v pondělí.